Dobrý večer, moji milí. Dobrý večer, moji drazí. Dobrý večer, naši nejdražší. Vítáme vás opět v divadle v Táboře, již při pátém pokračování pořadu možná přijde i kouzelník. Ale po pořadě. To, co zde bylo minule, se už opakovat nebude. Takhle by to opravdu dál nešlo. Chlapci byli trapní, drzí. Někdy i obhroublí. Ano, však už to také dneska mezi námi nejsou. Díky vám a vašim milým dopisům. Ještě jednou děkujeme, přátelé. Například ten jejich nápad s komentářem. Ano. No tak ten tomu nasadil korunu. No tak to jsou ty jejich zbytečné experimenty. No, to jsem nepochopila ani já. To už je co říct. No a proto jsme tady my, já a moje choť, abychom vrátili na jeviště to, co máte rádi, to, co se vám líbí. Prostě humor takový, jaký má být. Humor pro nás, pro všechny. A začneme hned z vesela. Viď, Macku. Poslouchejte, víte, kdy jste mi poprvé řekla Macku? A víte, že se dám podat? No přece v Malackách. Moment, Macek, Malacky. Šošovička? A víc už ani prozrazovat nemusíme. Ano, išel Macek do Moacek. To je i název lidové písně, kterou zahraje cymbalová muzika se svými solisty a zatančí dívčí taneční temperamentní skupina Smršť. Tak tedy hezkou zábavu, přátelé. Ano, krása, půvab, temperament. Děvčata, dospřeš. Tak nějak by se dalo charakterizovat to, co nám zde předvedla dívčí taneční skupina Smršť. Do dámský. Prostě lidová hudba taková, jaká má být. A my jsme si pozvali k malému improvizovanému rozhovoru naše dva solisty. Nebojte se, chlapci. Pojďte blíž. Chlapci, já vás tady vítám. Bylo na vás vidět, že...
bylo na vás vidět, že lidovou hudbou opravdu žijete. Už to je fakt, no máme za to merkle, ne? Cože? No háky, love. Prachy. No ale přece neříkejte, že to děláte pro peníze, vždyť zaspívat si lidovou píseň, to je přece veliká radost. Už to je blbost, ne? Schodím tenhle pohled, sedu radši na diskošku, ne? Taky rofec. Já to tušila. Co, babu? Co? A co vy? Já jsem to samé. Na roky. Pojď kamušu, jdem palí. Tak, chlapci, hodně, hodně. Úspěch a štěstí. Smršť. Ale kdež? To je přece komorní pokřik. Však také patří komornímu baletu Pavla Šmoka. Hezkou zábavu, přátelé. Sednout! Sednout!
Vy taky, sednout. Děkuju. To je ticho, pane. No, přesně. Sednout. Teď jste všichni jako Miliusové před klasifikací, ale jinak po celý rok samé rošťárny, lumpárny, chození za školu, nebavte se tam! Pane profesore, já jenom chci říct, že jsem dones běr. Sednout. Děkuju. Matoušková, co to máte na sobě? Nic. Řekněte mamince, aby za mnou přišla zítra do kabinetu. Tak a uděláme si docházku. Kdo chybí? Vymrkl Zagorová Liška. Prosím? Vymrkl Zagorová Liška. Vymr, got, Zagorová a Liška. Samozřejmě známé firmy. Kde jsou? To nevím, ale tam nešlo na středisko. Na jaké středisko? Na Prkus. Kaiser, říká se na pražské kulturní středisko. Sorry. Kaiser, neříká se sorry, ale říká se lituji. I'm lituji. Kaiser, víte co? Pojďte sem k tabuli, pojďte. No, pojďte. Nezdržujte se. Se mnou ta puberta tříská. Samozřejmě. Na to vás už je šaškárny, co? Tak prosím. Klid! Ticho! Klid. Předveďte nástroj. Pane profesore. Prosím. No já nevěřím svým očím. Jak to? Co to je? To je sušenky, on. Tak to zabavuji a vrátím na konci školního roku. Jasně, jasně. Ano, samozřejmě, to jsem si mohl myslet. 4 příšerní jezdci z apokalypsy. No. Tak to také zabavuji a vracím na konci školního roku. A co je toto? No, to je prák. Ano, to je do dějáku. Na dějepis, ne? No. Ano, tak to vám chválím, to je správné, ano. Tábor, práčata. No. Jen abyste věděli, jak gumu natáhnout a hrnaně. Tak to je správné, ano. To vám chválím. Děkuju. Ale jinak, Kaiser, musím konstatovat, že prospěch, to je velice špatné. Jo. Velice. Kdyby byly 6, tak vy byste je měl určitě. Jo, oni nejsou, jo? Klid! Ticho. Taky na vás dojde. Co vlastně chcete dělat? Já chci hrát na trinkoš. Na co? Na triangl. Na triangl? No. Oldřichu. Co? Oldřichu, no to jsi mě překvapil, Oldřichu. Mm, děkuju. Tak prosím, vyndej nástroj a pojď, posaď se, Oldřichu. Pojď, sedni si. Tak, Oldřichu. Oldřichu, doufám, že jsi nemyslel, že jsi s tímto nástrojem ulehčil. Ne, tímto nástrojem jsi si přitížil. Jo. Protože na trianglu kolikrát závisí osud celé symfonické skladby, dokonce osud celého symfonického orchestru, Oldřichu. A jak říkají dramatičtí umělci, není malých rolí, tak... Není malých rolí, tak my, hudebníci, říkáme, není malých nástrojů. Správně. Ano, správně. A já se teď Oldřichu ptám, jaký je tento nástroj? Je malý? Ne. Není malý, není malý, správně. A jaký je tedy? Je... Ne. Velký. Velký. Správně, Oldřichu. A klid. A
já chci vědět, jak velký je tento nástroj, Oldřichu, no? Tento nástroj je... Velký, správně, Oldřichu, ten bravo. Je větší než my dva dohromady. Ano, správně. A bude pořád čím dál větší i když bude takhle mrňavej. Správně. Tak, vezmeme nástroj do levé ruky, takto, držíme. Ta levička tu. Levička, správně. V pravé ruce držíme tyčinku, tak. Já ti nástroj sklidním, Oldřichu, a ty udeř. Ano? Tak moment, já ho sklidním. Děvčata, do sprch. Do dámských. Oldřichu, udeř. Já ti sklidním nástroj a udeř. Pozor. Ne. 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 Ne, Oldřichu. Ne, to není ono. Oldřichu, znovu. Zopakujeme to znovu. Tentokrát se neboj. Udeř pořádně, Oldřichu. Já ti nástroj sklidním. Moment. Tak. Ne. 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 Ne, to není ono. Ne, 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 Oldřichu. Víš co? Ty sám, Oldřichu. Ty. Teď to bylo ono, teď to bylo ono, teď to bylo jako korálek, jako kamínek. Teď to bylo přesně ono. Tamto předtím ty dva údery, ty zněly trochu dutě. Ale teď to bylo ono, teď to bylo ono. Takže můžeš nám říct, co jsi pro nás připravil, jakou písničku? Dobrou noc, máme na dobrou noc. Oldřichu, ty máš odvahu? Oldřichu, to jsi mě překvapil, to tě chválím, ano. To je pro trianglistu virtuózní kousek, přátelé. Takže samozřejmě my ho v tom nenecháme, my mu pomůžeme. Každý z nás totiž nosíme sebou svůj triangl. Vlastně ústa jsou naším trianglem a prst je vlastně naší tyčinkou. Takže jestliže vložíme prst do úst a kmitáme a tím vlastně hrajeme. Ano? Ano? Ano, moment. Tak já jsem mu nástroj. Děkuju, Matoušková, děkuju. A moment, moment. A ano, takhle. A Oldřichu, začni. A. Moment, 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 moment. Ne, ne, ne. Znovu. Tady se... Někteří se nezúčastnili. Znovu, znovu. Oldřichu, začni. Tak to bývá, no. Ano. Podívá a nechává mě být a já moc rád se životem bych se prál. Tak chodím jako spící po chodníku, po ulici a můj nudný život klidně plyne dál. Kdyby aspoň jedno auto chtělo jet a minout mě o pouhý vlásek. A nebo kdybych někde potkal jednu ze svých odvržených lásek.
Možná, že by byla legrace a atmosféra vzruchu. Možná, že bych kousek cesty utíkal. Zatím vznáším se jak němý mezi vesmírem a zemí a můj nudný život klidně plyne dál. Já chtěl bych aspoň jednou potkat něco, co by vyvedlo mě z míry. A sledovat, jak zblednou všichni, kterých se to právě netýká. Být centrem všeho dění, v žádné situaci nestát opodál. Tak se divím, že mě osud hýčkal dřív a hýčká dosud a můj nudný život klidně plyne dál. A můj nudný život klidně plyne dál. A můj nudný život klidně plyne dál. Klidně plyne dál. Poslouchejte, vy jste ale parádnice. Či pak jsou to šaty? Ne. Ale teď jste mi připomněla to pohádku o kůzlátkách. Znáte ji? Tu neznám, vyprávějte prosím. Kůzlátka jsou sama doma. Najednou ťuk, ťuk, ťuk. Ťuk. Kdo to je? Žovlk, to jsem já, vaše maminka. Naše maminka má tenčí hlásek. Tak vlk utíká na kraj lesa, vyplazne jazyk, vytáhne pilník a piluje, a piluje, a piluje. A piluje. No a za chvilku znovu přiběhne chaloupce a ťuk, ťuk, ťuk. Ťuk. Kdo to je? To jsem já, vaše maminka. Naše maminka má tenčí hlásek. Tak vlk znovu na kraj lesa, znovu pilník a piluje, a piluje, a piluje. A piluje. A znovu chaloupce, že znovu zaťuká na ty dveře a ťuk, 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 ťuk. Kdo to je? To jsem já, vaše maminka. Naše maminka má klíče. Děkuji vám. No ale víte, že ta koza měla pravdu? Já když někam jdu, tak si taky beru klíče. Ale ono to nemusí vždycky takhle dopadnout. Ostatně posuďte sami. Kůzlátka, děťátka, nikomu neotvírejte vrátka.
svíčko svítí, nezvoní, ptáci bějí, květy se smějí, kukačka kuká, kukukukukuku. Ty nezbednej kluku, kukukukuku. A všechno stichlo v rád. Jim přiběhla Liška. Jste poznali u klavíru známého zpěváka? Ach, ta jména. Ano, jména. Tak se jmenuje následující písnička, kterou zaspívá známý zpěvák... Moment. A už to mám. Takže hezkou zábavu, přátelé. Lešek Semelka. Lešku, Lešku, hraj. Thank you.
svou stnu, dobře víme já i ty. Jméno vyhaslá, pak přišlo v jméno zvětralá. Všechna jména já si fixem stvárnil na zeď pokoje. Každé z ní si páchla, kam si často zmarnil, moudře bez boje. Na zdi schází jedno jméno, láska je. A kde teď jsou tvoje zvláštní jména? Já měl rád. A kde teď jsou, jaká příští? Teď něco pro vás, dříve narozené. S voničkou starších písní přicházejí naši mladí. Vzpomínáte si, co jste mi tehda před lety řekla v kavárně Lloyd? Zavřete oči, odchází. Ano, a pak se mi ztratilo 50 korun. 60. Tak vidíte, není to lepší bez těch hloupých experimentů. Na vašich tvářích vidím, že ano. Pojď, Macku. Pojď. Krávky panenku, kdo svět neumí, ničemu nerozumí. Já miluji jen vás, mám vaše oči šedé, že tolik je v nich krás, jak v moře hlubina. Tak až se budete chtít někdy seznámit s dámou, zahvízdejte. Já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Ach, ty jsi úžasná. Podávno vím. Ach, ty kasu mám tak rád. Je to můj zelený kamarád. Jsem díka rytmem posedlá, jistě nemoc bude zlá. Na lékaře však nehledá, pak dá vrátka. Sam.
jsem ve světě už viděl jsem. Nemám už skoro kam bych se měl dát. Ze všeho nejlíp se vede na Beale Street. Haló, haló. Haló, jsi to ty, drahoušku? Kde je moje máma? Zapomeň, že už se rozdíme. Zapomeň, co všechno ztrácíme. Byla to pohádka krásná. V líčku kvestou ti růže a v ohněm plátě rec, půsta tvá tím může děvče a měl závidět, to smíš líbat, Pavlíno. Když vidí ohníček. Ještě vám to nikdo neřekl? Ne, to mě ještě nikdo neřekl. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj ti chybí, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den snad pro úsměv vám se život změní v sen, ten den, když štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas, jen dnešek uchopit, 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 uchopit. No a teď už je v zákulisí připraven zpěvák, o kterého si často píšete. Zpěvák. Já to teda malinko přeruším, prosím vás pěkně, nezlepte se. Já doufám, že se na mě tolik zlobit nebudete, když vám vysvětlím proč. Možná režie mi to odpustí, nebo bude malér, nevím, ale mě už je to jedno. Prosím vás, děje se neuvěřitelnost, to víme všichni, jo, ale to nikdo nevymyslí, autor to nenapíše, to píše sám život. My jsme byli včera, abych vám to teda vysvětlil, my jsme byli včera, měli jsme volno odpoledne večer, zkoušeli jsme dopoledne kouzelníka. Tak jsme si říkali, že se zajdeme podívat do Českých Budějovic. Tam, že se navečeříme v restauraci Mastné krámy. Tak jsme vstoupili do Mastných krámů a za stolem vidíme sedět pana Miloše Kopeckýho a nějakou paní. Tak jsme přistoupili k panu Kopeckýmu, zeptali jsme se, dobrý den, pane Kopecký, co tady děláte? Tento pán se na nás podíval a řekl, dejte mi s Kopeckým pokoj, pane Kaisere, a táhněte někam. No on to řekl daleko hůře, no, to se vůbec nedá tady říct, tak to řekl teda, že jo, protože... Následoval asi půlhodinový dialog o tom, kdo je vlastně. On prostě tvrdil, že není Kopecký, my jsme mu to nevěřili. Nakonec teda vytáhl občanský průkaz. A tam opravdu bylo napsáno Jaroslav Bílek. Z Prahy teda. Z Prahy. Tak jsme si říkali, že ho pozveme sem. On nechtěl, tak jsme ho přemlouvali a teď konečně dorazil. Prosím vás, takže... To je teda fantazie. Takže... Pan Bílek a paní Bílková, prosím vás, pojďte... U nás teda na jevišti. Pojďte dál. Manžele Bílkovi, prosím. Podívejte se na to, je to neuvěřitelné, my jsme... Pojďte dál, pojďte. Dobrý den. Dobrý den, podívejte se na to. Gesta, chůze, no to je pan Kopecký. Dobrý den, prosím, pojďte takhle dál. Pojďte k nám, já půjdu takhle teda, paní Bělko. My jsme teda strávili včera takový výborný večer. A tak jsme si říkali, kdybyste některý z těch historiek, co jste nám včera povídali,
Řekli tady něco lidem. Vy jste s tou podobou musel mít jistě strašnou celou řadu potíží, jestli byste nám teda něco jako k tomu neřekl. Tatíku, řekni všechno, co jsi chtěl říct. Dneska máš tomu příležitost. Neboj se. Dobrý večer. Já jsem Jaroslav Bílek. A leta si mě lidi pletou se zasloužilým umělcem, tím hercem Milošem Kopeckým. Jarko, mluv pořádně, nekuňkej. Naše rodina tím trpí. No. Už dlouhý leta. No. Víš? Ano. Boženko, a... No. No, povídej. Vy jste se taky přestěhovali z Prahy, že jo? No, my jsme bydleli, původně jsme bydleli v centru, teda na Smíchově, a teď jsme v Roztokách. Ano. V Roztokách u Prahy. Můžete říct nějakou teda... Vy jste teda včera toho povídali dost, například, já nevím, v tom vlaku. Jo, s tím, no. Vy nemáte automobil teda, nebo? Nemáte. Ne, automobil nechci ani. Víte? Ne, nechceme. No tak třeba jedeme ve vlaku, jsme jeli na dovolenou a sedneme si a najednou lidi hned ke mně a co prej teď filmuju. A nebo se ptají, kdo s kým chodí. Počkej, tatínku, já to řeknu lepší. Nejvíc na tebe pokřikovali, že si hraješ na chudáka. Že nevíš, co s penězi a proč jezdíme vlakem. No řekněte, jako kdyby pan Kopecký nemohl jezdit vlakem. No a ty rozhovory taky hlavně závisely na tom, co zrovna pan Kopecký hrál. Jestli to byla role kladná nebo záporná. Většina ta byla záporná těch rolí, že jo? Takže to bylo... My jsme vždycky vlastně poznali s Boženkou, co pan Kopecký hraje, jaký role, protože podle toho... My jsme se na tyhle ty hry nedívali v televizi. Když to byly ty špatné role, já jsem nedovolila vůbec televizi odevřít. To ne. Ale třeba například doktor Štos... To byl něco asi jiný, jo. Rosmajer, doktor, to se nám... Ten se nám moc líbil, ten doktor Strossmayer. Ale taky v tu dobu měli tatínka lidi moc rádi. Všude nám vycházeli vstříc. Lidi se k nám ohromně chodí. Dokonce i v obchodech. Pardon, že vás přeruším, ale já dokonce tady slyším někoho z publiky. Jste občanku, že chcete občanský průkaz vidět. No klidně může. Je to váš neuvěřitelný, prosím vás, máte občanský průkaz? Vy nevěříte, já vám to nezaučí. Ale my jsme takhle přesně reagovali včera taky. Ukaž to na kameru, Voldo. To je blízko, mimo. Blízko, dobře, tak takhle. Jo? Ano. Jaroslav Bílek, jo. Chcete, může to kolovat klidně, jestli to... Podívejte se. Podívejte se, že... To je neuvěřitelný, no. Děkujeme. No, taky s tím doktorem Strossmayerem. Taky to nemělo všechno dobrý stránky. Zastavovali tě na ulicích lidi s různými neduhy. Nepříjemnost no. Za nepříjemnost. Hej, obracovali se na tebe... Nepříjemnost byla jenom. Jako na doktora... A dokonce jeden člověk na ulici ti řekl, že bereš úplatky. Vzpomínáš si na to. No. Že vy neberete. Takže samozřejmě, že to... Prosím vás, a už je známo, že pan Kopecký holduje tedy... Alfkám. Ale vy jste, jak se taky... Vy jste včera vyprávěl několik historiek z děvčaty, no, to jste zažil jako omylem, jestli byste nám to dneska mohl taky tady... Počkej. Bojarka byl už jen veliký zájem, ale byl. A řeknu ti... I když nejsi žádný svatoušek, si jistě, že nebyly takový dvě, tři ženy v jeho životě tu roli zahrály, tak přeci jenom ty situace, které se potom vyskytly kolem podoby teda pana Kopeckého a Jarka, ty ho vystavovali většinou do takového ošklivého světla. A já vám řeknu, po svatbě Jarek byl vždycky vzorný manžel a ty situace ty nebyly dobré. Ono těžko vzpomínat jednotlivých. Jednou jsme šli takhle po ulici a proti nám taková nějaká blondýna oslovila Jarku, ale teď na něj spustila. S touhle ty mě podvádíš. Řekl si, že jedeš na dovolenou a zatím. No takovou facku mu dala, až mu brýle spadly na zem. No dneska se tomu smějeme. Tenkrát nám, tatínku, do smíchu nebylo, ale... Protože rodinný den už byl potom narušen a já vám řeknu, že v souvislosti s podobou pana Kopeckého jsme takových dnů zažili, takových moc, horších moc, dnů, kdy jsme měli tu rodinnou pohodu penězí, pokaženou dost. S penězma? Jo, to jste vlastně... Na ulici lidi zastavovali, abych vrátil peníze. S penězi to byly největší zmatky, protože... Všelijací lidé zastavovali tatínka, aby vrátil jim vypůjčené peníze, no na jeho povahu teda je většinou vracel. Málo případech se mu podařilo, že...
vy se smějete. To není k smíchu tohle, to jistě teda pochopíte, že to musela být velice nepříjemná situace pro vás. V malém případech se mu podařilo utíct. A za ta léta, že je to hezká řádka peněz, to mi věřte. No, kolik to, dneska to bude už dělat pěknou sumu. A kolik tak asi? Bude tak to 800 korun. Ale 800 to korun. Je statinku, kde pak 800 korun, to je mnohem víc. Říkám, jestli se pan Kopecký dívá jako na televizi, tak by, že by se mohl jaksi dovtípit a vrátit. I peníze, které jsem za něho zaplatil. To by měl. Pan Kopecký zrovna telefonoval, že se nedívá. A ještě, vy jste tam včera vyprávěli o tom, jak jste dokonce točil jste nějaký filmoval. Film, nějaký záběr, nebo... No, no. Tak to bylo tak. My jednou jsme šli po příkopech. Šli a najednou auto a vystoupili dva. Nějací lidi vystoupili a říkali mistře. Říkali mistře. My vás všude hledáme, po všech barech, nikde vás nemůžeme najít. Vy už dávno máte být na Barandově a točit. Než jsme řekli Švec, viď, Boženko, tak jsme byli v autě na Barandov s náma, tam mě posadili do křesla, namalovali mě. Víte, on je Jarek takový neprůbojný. Prostě mu nevěřili, že není pan Kopecký. A než se pan Kopecký dostavil k natáčení, no tak už byl první záběr hotov. Byl to tenkrát ten Limonádový Joe. Joe, Limonádový Joe, známý film. Jestli jste to někdo viděl, tak ten první záběr pana Kopeckýho, to není pan Kopecký, to je Jarek. A, to jste byl mě přímo, tak to vám gratuluju. Tak to je krásný teda. A snad ještě na závěr, teda, jestli byste ještě něco chtěl teda, když čas už celkem zase... Kdybyste dovolili, já bych jenom použil tady té příležitosti, abych prostě prohlásil, že jsem Jaroslav Bílek. Jaroslav Bílek. A že prostě všechno má své meze, byť Boženko. A já bych rád dožil prostě na penzi svůj život už v klidu. Prosím vás, snad už konečně budeme žít jako taková normální rodina. Byť, tatínko. No, doufám. My vám to ze srdce přejeme. Vám to ze srdce přejeme a děkujeme vám, zatleskáme manželům Bílkovým. Děkujeme vám, děkujeme vám. Děkujeme, paní Bílková. Děkujeme vám, že jste přišli. Jestli budete chtít, tak se můžete, máte tam rezervovaný dvě místa. Jsou tam dvě židličky, jestli teda byste chtěli. A sledovat náš program až do konce. Zas číslo vytáčím a počítám, jen zvonění už po osmé a nejsi tam, však slyším náhle celkem jiný tón. Haló, nepokládej telefon, jsem náhle s tebou sám, jsem blázen, těžký případ, od té chvíle, co tě znám, jen se mému zmatku směj, nebojím se trapasů, dokud smím tě slůvky líbat. Z letných setkání vždy vídal jsem tě v představách i ve spaní, ve vlastní tváři nevyznám se s nás. Haló, co však neznám je tvůj hlas, ale jaký můžu znát, když jen stále mluvím sám, jenom blázen, těžký případ, od
těch dob, co já tě znám. V duchu dál si kreslím rád z profilů i z anfasů tu tvář, co slůvky líbám do vlasů. Co si to broukáte? Vy se nepamatujete? Jo, vy myslíte... Psst. Zahalme se do roušky vzpomínek. Já byla tenkrát tak dlouho sama. A já jsem se vrátil z uměleckého turné. Konečně doma. Po dlouhé době jsem dvakrát zaťukal na dveře. Třikrát. Máš pravdu, třikrát. Už bude rok, co jsi mi z vlaku mával, a teď najednou krůček přede mnou. Trochu vázne hlas. To se někdy stává. Taky hned co říct. Povídá se, že máš nějakýho chlapa. Slova jen nic víc. Ptáš, co já? Jsem zdráva, jak se mám? No žijem, jak se dá. Mamo, to je pro ty bony, ale za šestku. Znáš to přece sám. Aha, takže po pětinu. Táhlo tě to sem. Další z řádky frází. Ať vzdále nastavil, vlastně si tu byl. Párkrát také psal jsi, jak ti hrozně scházím. Brzy však já vím, mířil se s tím. A ty se ptáš, co já, a jak mi mělo být, když ten člověk nechce spát, nic mu nechutná, přes mou kurku. Ptá se. Co já? Co ty o tom víš? Jak rok zvolna míjí, jak se dlouží stín, svátky bez hostin. Co ty víš a znáš, jak se hořkost míjí, do čtyř holých zní, když se připocí.
Je pozdě, jak se zdá, tenkrát se směl ptát. Jak rozumět ti mám, jak chápat slova tvá, snad taky byl jsi sám. Ach, ty se ptáš, to já. To bude rok. Tak tě tedy vítám. Vidět jsi mě chtěl? No a teď zas abych šel, co? Já tě nezvu dál. Co když někdo svítám? Někdo? Co já vím? Možná i tvůj syn. A ty se ptáš, co já? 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 Ty se ptáš, co já? Tak dost, dost, stop, stop! Nechte toho. Přátelé, a já se ptám, co vy? Teď jste viděli příklad, typický příklad manželského trojúhelníku, když dovolíte, já se zeptám, co na to manželka, co vy na to? Ano, tak to víte, dneska ženská nevydrží den dva sama, zvlášť je-li pěkná. Ano, děkuji, děkuji. A co vy, manžel? Tak já, kdykoliv jsem se vrátil z turné, tak pořád stejná písnička. Ty se ptáš, co já, no žijem, jak se dá, no pořád stejný dokola, no. Ano, ano, bylo to výstižné, děkuji. A co vy? Co já? Já si nestěžuju. Já jsem spokojený. Teplo tady maj, trochu ty bžundy člověku taky daj. Jarča je hezký, děvče, kam by chodil? No. Nakonec jsme si nechali nejmladšího. Co ty na to? No, já jsem se teda narodil nedávno. Ale kdybych směl promluvit, bylo by toho dost. Ano, přátelé, ano. Jak jste sami slyšeli, každý má svým způsobem pravdu, ale kde ji hledat? A tak žádáme i vás doma, napište nám své názory. Ano, napište nám na známou adresu Československá televize Praha 1, Jindřišská 16. Nezapomeňte do levého rohu nahoru napsat anketa A ty se ptáš, co já. V příštím pořadu uskutečníme besedu nad vašimi dopisy. Děkuji. Děkuji. Tak co? Nebylo vám s námi hezky? Já myslím, že... Vypadni. Já myslím, že ano. No, a co říci závěrem? Náš pořad plný humoru, dobré zábavy. Písníček i zamyšlení. Náš pořad pomalu... Neprozrazujte. To všechno se chystá spoustu lidí, ale najednou všechná ten důl se zpívá. Až tlan nastane v sále a bude tu loučení, ať vejdem domů s
Děvčata, do skryt, do dánských. A teď je to jedno.